funguje, tak jestli to tohle je dobře, tak jo. Jo? Tak můžeme? Dámy a pánové, milí přátelé, dovolte mi, abych vás přivítal na konferenci vzdělávání nebo indoktrinace, kterou pořádá spolek Svatopluk zde v Liberci. Je to akce našeho prutu tradice, liberecké větve a také našeho štábu. Já bych v této souvislosti chtěl poděkovat. Já bych v této souvislosti chtěl poděkovat správci prutu tradice Michalu Semínovi, chtěl bych poděkovat také správci liberecké větve Martinu Fárkovi a také správkyni našeho štábu Janě Turoňové za přípravu té akce. Náš spolek se věnuje obvykle politickým tématům. První knížka, která předchází vzniku našeho spolku, si bere jako své téma svrchovanost. Další kniha, kterou jsme publikovali loni, si bere jako téma lidská práva. A dnes i z této konference vznikne stejnomenná publikace, která bude k dispozici na podzim. Vzdělávání není ryze politické téma a možná by ani nemělo být. Nicméně vztah k politice má, protože jsou oblasti života, které vytvářejí předpoklady pro politiku. A pokud chceme mít kvalitní politický život, kvalitní veřejný život, neobejde se to bez kvalitního vzdělávání. A proto je na místě položit si otázku, co dnes tu kvalitu vzdělávání ohrožuje. Myslím si, že ta témata jsou celkem zřejmá a řada z nich a mnoho dalších bude dnes předmětem debat na této konferenci. Za mě bych zmínil ideologizaci, podkopávání autority učitele, invazi nevládek do škol, ale také digitalizaci, protože i digitalizace dělá hodně proto, aby to vzdělávání nebylo tím, čím má být. Ale řekl bych, že tou základní hrozbou pro vzdělávání a možná i společným jmenovatelem řady těch nešvarů je politizace. Jak jsem řekl, vzdělávání a politika jsou ve vzájemném vztahu. Ale je to dáno, i ten vztah je dán tím, že dobré vzdělávání je podmínkou dobré politiky. Ale nemůže to být naopak. Politika nemá zakládat vzdělávání. Aby politika mohla být, tak napřed musí být vzdělávání, řekněme, že ontologicky prvotní. Protože pokud tomu tak není, tak se školy stávají nástrojem politiky. Stávají se nástrojem k dosažení politických cílů. A to se bohužel děje v posledních desetiletích. Kdy se stávají nástrojem cíle progresivistické politiky, jímž je společenská utopie. Vzdělání je tu proto, aby vytvářelo společenskou utopii. Můžeme ji označit jako zelenou, multikulturní, globalizovanou, europeizovanou. To je určitá utopie, k níž se hlásí část našich elit a vzdělávání se dnes stává obětí této ideologie. V okamžiku, kdy dojde k tomuto převrácení, že vzdělání není předpokladem politiky, ale politika se stává předpokladem vzdělávání, tak dochází k těm jevům, o nichž jsem mluvil. Protože tradičně platí, že v procesu vzdělávání předává starší generace, která zná svět, tuto svou znalost mladší generaci, která ten svět prostě nemůže znát, už tím, že je mladší. To platí v normálním světě, v normálním vzdělávání. Ale neplatí to v okamžiku, kdy vzdělávání se nestává přenosem znalostí, ale stává se nástrojem budování utopie. Protože pokud vzdělávání je tu pro vytváření utopie, společenské utopie, tak ta starší generace nemá té mladší generaci skoro nic co říct. Ta mladší generace naopak
bude mít k té utopii mnohem blíže než ta starší. A jedním z důsledků je to rušení hierarchie. Protože pokud tedy ti žáci zjišťují, že ti učitelé vlastně vědí méně než oni o těch světlých zítřcích, o té budoucnosti, o tom globalizovaném zeleném multikulturním světě, tak samozřejmě nemohou respektovat tu tradiční hierarchii. Ruší se tím hierarchie mezi učitelem a žákem. Ale také se tím ruší hierarchie mezi učitelem a aktivistou. Protože opět ten aktivista je v těchto věcích ideologického předávání, ideologického působení mnohem kompetentnější než ten učitel. Roli učitele přebírá ideolog. A učitel, pokud si chce zachovat své místo, tak se musí stát ideologem. A to proto, že dochází k převrácení té přirozené hierarchie. Tenhle vývoj je samozřejmě zhoubný. A jak už to na světě bývá, ono dojde k spontánní sebenápravě. To znamená, není to tak, že by ta zhouba jenom pokračovala a šířila se. K nápravě dojde. Protože společnosti, které produkují lidi, kteří nemají základní znalosti a kteří mají jakousi ideologickou výbavu pro určitou utopii, která nenastane, protože utopie nastat nemůže, tak tyhle společnosti spějou k zániku. Realita světa se nakonec prosadí. A když budeme mít na světě společnosti, které si nechali zideologizovat vzdělání a pak společnosti, které si to vzdělání nenechali zideologizovat a předávají znalosti o světě, no tak samozřejmě ty druhé společnosti vytlačí ty první. Jakým způsobem bude probíhat to vytlačení, o tom můžeme spekulovat. Může to být kolonizace, může to být zánik. To záleží už pak na konkrétních historických okolnostech. Konec konců, když se podíváme na ten historický vývoj, tak a podíváme se třeba na osud Číny nebo osud islámské civilizace, tak tam prostě došlo k tomu, že to vzdělávání se jaksi zadrhlo. Ono nesloužilo úplně utopii, ale sloužilo modelu, který neodpovídal potřebám znalosti světa. A ta velká čínská civilizace, která po tisíciletí byla vyspělejší než evropská, když se v 19. století setkala s evropskou, která se uměla vzdělávat, která uměla s tím světem nakládat, tak ta čínská civilizace neobstála. Nechala se kolonizovat. To už neplatí o dnešní Číně. To už neplatí o těch společnostech mimo Evropu. Oni ty své studenty a ty své žáky dobře připravují na vztah ke světu. V Evropě a ve Spojených státech dochází k tomu skluzu do ideologie. A samozřejmě, pokud tento skluz bude pokračovat, tak ta naše budoucnost je podobná, jako byla budoucnost čínského impéria v 19. století. No a aby k tomu nedošlo, tak je potřeba včas diagnostikovat hlavní problémy a říci si, co se ještě zachránit dá, co už se zachránit nedá. A potom snad mít nějakou naději, že to, co se zachránit dá, je ještě dostatečně silné, dostatečně velké na to, abychom nemuseli jít cestou buď zániku, nebo kolonizace velmoci, která ke vzdělání přistupuje meritokraticky a ne jako my. A proto jsme se sešli na této konferenci, která je začátkem reflexe, jejímž jedním tím výstupem, nikoli v konečným, ale důležitým, bude kniha Vzdělávání nebo indoktrinace zprava a zleva, jak je ve zvyku našem svatopluku. Děkuji, že jste sem přišli, že máte zájem o tuto tématiku. Těším se na naši debatu a tím bych rád předal slovo Michalu Semínovi, který je duchovním otcem této konference a který také povede první panel. Děkuji za pozornost.
Já děkuji za slovo, milí přátelé, dámy a pánové, drazí hosté. Dříve, než vám představím naše první řečníky, tak mi dovolte pár vět na úvod. Nejprve k té organizační stránce naší konference. Celý program je rozvržen do tří panelů. Teď jsme tedy v úvodu toho prvního a mezi těmi panely je vždycky nějaká krátká přestávka. Ta první bude 15-minutová ve 16:45 a ta druhá s malým občerstvením, ta bude potom 6 hodin, jinak bychom měli končit v 8 hodin. Já si nesmírně vážím vaší účasti, vzhledem k tomu, že občerstvení nebylo uvedeno na programu, tak je tady doslova nabito. Takže je vidět, že jste fakt přijeli si poslechnout zajímavé přednášky a účastnit se důležité debaty o budoucnosti našeho školství. To téma, které jsme pro dnešní konferenci zvolili, tak je z hlediska budoucnosti našeho státu, našeho národa opravdu klíčové a strategické. Proto jsme také ještě předtím, než jsme začali organizovat tuto konferenci, začali pracovat na našem odborném stanovisku k té chystané školské reformě. Předpokládám, že jste při registraci všichni dostali ten materiál, nazvaný tedy Stanovisko ke strategii vzdělávací politiky 2030+. Tím se jako Svatopluk chceme zapojit do té debaty o chystané školské reformě a zásadním způsobem ji ovlivnit, v ideálním případě zvrátit. Proč? No tak o tom je právě ta naše dnešní konference. Víte, ono ve školách se spolu rozhoduje o tom, jak budou o světě kolem nás přemýšlet příští generace. A škola to není jenom místo, kde se předávají nějaké znalosti a vědomosti, ale je to i prostředí, kde má prolínat myšlenkové dílo našich předků s aktuálním poznáním, kde se vede jakýsi pomyslný dialog minulosti s přítomností, v úctě k tomu, čeho bylo těmi předchozími generacemi dosaženo. A ve společnostech, které nabývají totalitního charakteru, tak se tento důležitý rys vytrácí a ze školy se stává politická laboratoř. Místo převýchovy, kde dochází ke zpřetrhání vazeb s těmi předchozími generacemi. A my se ve Svatopluku důvodně obáváme, že právě v tomto duchu, v tom duchu té programové diskontinuity a neodpovědného novátorství, jsou koncipovány i ty plánované změny v regionálním školství, a které mají být uváděny v život již od příštího školního roku. Takže je opravdu nejvyšší čas pro jejich hlubokou kritickou reflexi, která dle našeho názoru ve společnosti neprobíhá. Ale já pevně věřím, spolu s dalšími mými kolegy a kolegyněmi, že naše dnešní konference k tomu zásadním způsobem přispěje, aby se to téma nejen otevřelo, ale opravdu kriticky promyslelo. Doslova od podlahy. No a základy nám k tomu položí účastníci prvního panelu, kterými jsou, a já začnu dámou, doktorka Andrea Roskovcová, pan magistr Zdeněk Kettner a doktor Aleš Dvořák. Ale promluví k nám v opačném pořadí. Takže začnu Alešem Dvořákem. Aleš je vzděláním pedagog, historik, dnes pracuje jako mediální analytik a většinu své profesní dráhy jako absolvent pedagogické fakulty se věnoval vzdělávání, té problematice vzdělávání. Nejprve v praxi jako středoškolský učitel, později jako ministerský rada na ministerstvu školství. Odborně se zaměřuje na dějiny české státnosti a jejich širší politické, ekonomické a civilizační souvislosti. A na některé důležité souvislosti poukáže i ve svém příspěvku,
něm se ohlédne za školskými reformami, které u nás proběhly po předání moci v roce 1989. Tak prosím, Aleši, máš slovo. Dámy a pánové, obvykle se setkáváme s takovým názorem, pokud se shodneme v nějakém širším kruhu na tom, že naše školství je skutečně nad propastí, jak zněla otázka tohoto bloku, je naše školství nad propastí, tak obvykle se setkáváme s reakcí, že na pokraj té propasti jsme dospěli po 30 letech po roce 89. Že to byl nějaký kontinuální proces, který zkrátka nás na pokraj té propasti přivedl a dneska už běží jenom o to, jestli uděláme ten významný krok vpřed. Já bych tento pohled, který tak běžně se zabydluje mezi mnohými z nás, trošičku zproblematizoval a těch 30 let bych rozdělil tak na třetiny, přičemž bych věnoval pozornost té první třetině, kde to podle mého bylo poněkud jinak, kde to nebylo úplně tak, že všechno šlo špatně. A pak těch druhých 20 let, ty dvě třetiny, kde už to šlo směrem, jehož výsledky dnes vidíme na každém kroku. Takže tohle je takový základní výměr té mé řeči a já bych to dal ještě do širší souvislosti. Michal tady připomenul, že mě celkem odborně zajímají dějiny české státnosti. Já bych to dal do souvislosti s tím, že těch prvních 10 let tady máme nejdřív ještě Československo, pak Českou republiku, ale jako suverénní stát mimo Evropskou unii a také jako stát, kde většina té politiky nebo politické scény se generuje autonomně. A pak tady máme to 20letí v Evropské unii, kde už v podstatě ta politická scéna je proměněná a podstatná část politické scény je v podstatě nějakým, dá se říct ošklivě, reproduktorem zahraničních zájmů. A toto je přesně to, co uvidíme na těch školských reformách, jak vypadají a jakým způsobem potom působili v praxi. Takže, když se podíváme na ten počátek, na těch prvních 10 let po roce 89 zhruba, ono se to nedá přesně rozdělit, protože zkrátka ten přelom nenastal ze dne na den. Já říkám nejpozději naším vstupem do EU, ale už ta doba přípravy na vstup do EU už jaksi postupně to nasměrování lámala. Tak zhruba těch prvních 10 let tady nalezneme skutečně autonomní snahy o to, vytěžit z naší školské tradice to, co je funkční, to, co je nosné. A vidíme tady také velice racionální reformy, zejména v těch prvních letech po roce 89. Já bych na prvním místě vypíchnul to, jak během jednoho roku s platností od 1. ledna 91 se podařilo například v základním školství, které je nejpodstatnějším segmentem školství, zavést velice racionální odvětvové řízení. Byla to práce dnes již zemřelého ministra Petra Vopěnky, který zavedl takzvané odvětvové řízení. Ono to bylo velice na první pohled jednoduché, ale zavedlo se to během jednoho roku. Jo? Vypadalo to tak, že školy, které předtím byly řízeny, základní školy, byly předtím řízeny odbory školství okresních národních výborů. To znamenalo odbornou sekcí, která podléhala politicky jednak politickému vedení okresních národních výborů a pak podléhala politicky i ministerstvu. Vopěnka udělal jednoduchou věc, zaved školské úřady na úrovni okresu, které byly nezávislé na okresních úřadech,
a podléhali politicky jenom ministerstvu a byl to jediný mezičlánek mezi vedením škol a ministerstvem. Toto začalo fungovat velice rychle a znamenalo to jednu věc. Ředitelé nad sebou měli odborné zastání. Byl tu někdo, kdo vlastně hájil zájem školy a odbornosti a kvality výuky. Ředitel v tom takzvaně nebyl sám, jako dneska. A tento někdo, školský úřad, v podstatě nebyl na nikom politicky závislý na úrovni okresu, kraje neexistovaly a nad ním už bylo jenom ministerstvo. Jo? Tak to byla vlastně páteř té Vopěnkovy soustavy toho odvětvového řízení. Na druhé straně pak tady byl někdo, kdo hájil zájem veřejnosti proti škole, pokud by škola tedy nějakým způsobem vybočila z toho, co má dělat. A to byla inspekce. Ta byla postavena podobně, to znamená na okresní úrovni byl okresní inspektor, který podléhal ústřednímu, ten podléhal pouze ministrovi a ten kontroloval školy. Obrovským bonusem tohodle bylo, že vlastně ta okresní úroveň ještě navíc nabízela možnost toho, že ti lidé se znali osobně, což byla věc neocenitelná. Jo, v 90. letech probíhaly takové věci, jako například porady ředitelů na okrese. To znamenalo, že někdo ze školského úřadu pozval okresního školního inspektora, pozval všechny ředitele, ti ředitelé na úrovni okresu se všichni znali a poradili se o svých záležitostech. Jo, to je dneska věc mrtvá, ale zároveň by byla velice potřebná. Takže to je k tomu odvětvovému řízení, byly tam vlastně postaveny ty dva zájmy, když to zopakuji, proti sobě. Školský úřad hájil zájem školy a kvality vzdělávání, inspekce hájila zájem veřejnosti proti případně špatné škole. To se vyvažovalo a bylo to na srozumitelné úrovni okresu. K tomu přistoupilo další, a sice zejména pro základní školy velice racionální systém, dneska to málo kdo se odváží říci, protože proti tomu systému bylo toho mnoho napsáno, ale zdůrazňuji pro základní školy velice racionální systém financování celostátním normativem na žáka. Zdůrazňuji celostátním. Jo? Později přišly krajské a to už je něco jiného. To bylo tak jednoduché, že na jednoho žáka v republice základních škol kdekoliv byla určitá částka, škola měla počet žáků, ředitel to vynásobil a měl v podstatě přímou stránku rozpočtu hotovou. Jo? Problém toho v základním školství nebyl vůbec žádný, protože základní školství nemůže uměle nafukovat kapacitu. Teď už si dělám oslý můstek ke střednímu školství. Základní školství má kapacitu danou. A sice tím, že obsluhuje celé populace, tak ji má danou velikostí populačního ročníku. Jo, pak máme spádové oblasti a tak dále, čili základní školství nemůže tento systém normativu na žáka zneužívat k tomu, že by nějakým způsobem nafukovalo kapacitu. Problém byl v něčem jiném. Problém byl v tom, že stejný způsob financování dostali i střední školy a tam už to problém byl, abych tedy nakonec nevyzněl, že bylo úplně všechno v pořádku v 90. letech. Ve středním školství to byl problém, protože když si vememe systém normativu na žáka, střední školství, kde každý nemusí dělat všechno, každá škola je specifická a navíc se tenkrát kritéria jak přijímacího řízení, tak hodnocení maturit snesla na úroveň středních škol, tak to pak znamenalo, že naopak ty střední školy některé mohly nerozumně bujet zkrátka do proporcí, které nebyly k ničemu dobré. Jo? Takže to je jenom takový dodatek. Co se ještě tedy tenkrát zavedlo, to byla dobrovolná právní subjektivita základních škol. Velice opět racionální věc. Kdo
byl za dobře s vedením obce, byla tam dobrá spolupráce a ten ředitel chtěl dělat personální politiku a účetnictví, protože tím se škola stává účetní jednotkou, tak mohl. Ale zároveň nebyl rukojmím starosty, jako je to dneska často, protože zase kdykoliv tam byla ta možnost říct, tak my se vrátíme pod školský úřad, když to nefunguje. Jo, samozřejmě byla to možnost teoretická, protože zase tam byl ten předpoklad, že jednou bude ta právní subjektivita povinná. Jo, ten to trochu kazil. Ale v zásadě ten princip dobrovolné subjektivity škol byl v tomhle ideální. Takže tady chci právě upozornit na to, že leccos bylo hned z kraje 90. let dobře nastaveno. Problém nastal později, to znamená zejména v roce 2003, kdy došlo k takzvané delimitaci na kraje. Kraje byly zavedeny, jestli si vzpomínáte, zákonem v roce 99, v roce 2000 byly první krajské volby a 2003 se rušily okresy. Čili 2003 padlo to odvětvové řízení a nastala delimitace. A tam vidím počátek mnohých dnešních problémů, co se týče řízení a financování. Tak zaprvé všechny školy musely si vzít povinnou právní subjektivitu, protože školské úřady byly zrušeny. Financování bylo delimitováno na kraje, to znamená, kraj byl jakoby převodovým místem rozdělování finančních prostředků pro jednotlivé základní školy. A to znamenalo jediné. Krajský úředník, který rozděluje finance, je vzdálený a anonymní. Jo? Totéž krajský inspektor. Inspekce okresní zanikla, vzdálený, anonymní. Teď zároveň došlo vlastně k rozbití toho jednoduchého systému normativu na žáka, protože vznikly takzvané krajské normativy. V každém kraji došlo k přepočtu toho normativu a v každém kraji získal jinou hodnotu. Stalo se to například i takovou zvláštní věcí, že se přepočítával počet žáků, přičemž s počtem žáků základních škol byl sečten i počet žáků na základních uměleckých školách. Nevím, jestli si to někdo uvědomil, ale tady došlo k tomu, že vlastně někteří žáci byli započítáni dvakrát. Ten, kdo je na základní umělecké škole, většinou zároveň chodí na základní školu. Jo? Čili došlo k tomu, že v každém kraji ten normativ se rozklížil na jinou hodnotu. Jinými slovy, že celkem neobhajitelně v každém kraji měla ta vzdělávací služba placená s daňovými poplatníky jinou hodnotu. Jo? Což je těžko obhajitelné. Takže tohle byla taková jako vážná rána do toho systému v roce 2003. Povinná právní subjektivita, jak jsem říkal, znamenala významné zvýšení politického vlivu starostů. Ti ředitelé se stali často rukojmými starostů. A pokud se nemůžete spolehnout, že ten starosta je racionální člověk, což se obecně a vždycky a všude spolehnout nemůžete, no tak pak je to veliký problém. Jo? Ten ředitel nad sebou nemá odborné zastání. A v podstatě ředitelé se stali už v tom roce 2003 fackovacími panáky, kteří zkrátka musí vyjít nejenom s rodiči, s právníky, s každým, kdo si vzpomene a prostě vidí na nich nějaký problém, ale i se starosty, kteří můžou být velice rozdílné kvality. No a já už vidím, že se mi pomalu blíží konec časového limitu, takže jsem se dostal aspoň do roku 2003. Ale doufám, že jste aspoň teda z toho si odnesli to, že na začátku před těmi 30 lety nebylo úplně všechno špatně začato. Děkuji za pozornost.
Já moc děkuji, Aleši, za ten úvodní příspěvek. Já myslím, že bych chtěl podtrhnout tu tvoji vlastně vstupní myšlenku, jak jsi rozčlenil tu dobu na ty dvě etapy, tu, kdy jsme ještě byli suverénním státem a tu dobu, kdy vlastně o tu suverenitu postupně přicházíme, protože když opravdu sledujeme i povahu těch reforem, ale se z těch časových důvodů nemohl dostat až k té současnosti, ale všimněme si, že vlastně ty první reformy v těch 90. letech jakoby sledují mentalitu té autonomie, tehdejší politické autonomie, tehdy jakoby obnovené demokracie v naší vlasti, tím, že navazuje na naše vlastní tradice. Vlastně ty reformy, že jo, které mají tu školu změnit, tu politicky podvázanou školu z těch let normalizace, tak vlastně ta reforma je autenticky česká. A vlastně z povstupu do Evropské unie, když přichází ty reformy za Petry Buzkové a dále, tak už vlastně přichází ta inspirace ze zahraničí. A vlastně všechny ty reformy jsou už potom odvozeny z těch zahraničních vzorů. Dovolte mi tedy nyní, abych k mikrofonu pozval pana poslance Zdeňka Kettnera, který je odborným garantem pro oblast školství v SPD. Má proto předpoklady, neboť 25 let učil na základní škole fyziku a informatiku. A s tím učitelským prostředím i dnes, přestože je tady teď jaksi na plný úvazek politikem, tak je pořád v čilém kontaktu. Jeho příspěvek nese název Je důležitější pohodlí nebo vzdělanost? Tak pane poslanče, prosím. Dobrý den, dámy a pánové. Já moc děkuji za pozvání. Já, když jsem se připravoval na to vystoupení, tak já jsem vlastně teď dva v jednom. Já jsem momentálně poslanec, ale prioritně jsem především duší učitel. Čili já jsem to mohl pojmout po té politické stránce, mohl bych vám tady udělat hodinovou přednášku o tom, jak bojuji s tou ideologií ve školách a politizace školství, interpelace na již třetího ministra, ty se střídají častěji než ponožky, a jejich úžasné odpovědi, že vlastně ta propagace, což je podle mě porušení školského zákona, je naprosto v pořádku, ale pak alibisticky říkají, ale vlastně by to malinko v pořádku být nemuselo, to by musel rozhodnout soud a v takovém případě úplně za všechno může ředitel. To znamená, že ředitelé by se měli v tomto směru být na pozoru. Já jsem se ale rozhodl pojmout to spíše po té profesní stránce právě na základě těch 25 let v tom školství. Jako na úvod nebudu vyjmenovávat všechny ty kroky, protože jsem si zažil všechny ty takzvané reformy, které ve výsledku rozhodně nekončily nějakým posunem vpřed, ale spíš naopak. Já tady vypíchnu jenom některé věci. Jako první, která si myslím, věc, která možná dalo by se říct trošičku taková rána do vazu českého školství, tak byla samozřejmě absolutně nepřipravená inkluze, proti které se bouřila kompletně odborná veřejnost, pedagogové se proti tomu bouřili, rozbořili jsme si vlastně systém speciálního školství a ta inkluze byla místo toho, aby byla celkem logicky stavěná od spoda, tak byla ideologicky nařízena ze zhora, bez jakékoliv přípravy. Veškeré výtky a výhrady odborné veřejnosti prostě nebyly brány v potaz. Jak už tady bylo řečeno, prostě je tady nějaký vzor v zahraničí a prostě všechno, co je v zahraničí, tak je skvělé, úžasné a progresivní a tak to musíme mít taky. Já se teď ještě shrnu takové ty rádoby reformy, které se chystají a ať jsem se snažil sebe víc přemýšlet, protože my máme problémy se vzdělaností našeho obyvatelstva v Evropě jako v celku, Česká republika také. A já jsem marně přemýšlel nad tím, co se peče na ministerstvu školství, jakým způsobem se to má pozitivně projevit na té vzdělanosti těch dětí a přemýšlel jsem marně. Vezmeme si to. Snížení pH maxu, čili množství proplacených hodin odučených ve školství. Základem je přeci individualizace. V programovém prohlášení vlády byla ta individualizace vypíchnuta. Zrušení pH maxu nebo snižování je ale přesně opačný trend.
Dále tady máme zrušení 9. třídy. Vždyť to nadělá více škody než užitku. To znamená, veškeré práce na rámcových vzdělávacích programech vlastně jdou vniveč, protože samozřejmě musí dojít k masivním přesunům na střední školy a tak dále. Absolutní škoda peněz. Prodloužení povinné školní docházky. My tady máme určité skupiny obyvatelstva z určitých lokalit, kde my máme obrovské problémy zajistit, někde je to prakticky nemožný úkol, aby dochodili alespoň tu základní školu, alespoň těch 9 let. A my to budeme prodlužovat. Jaký to má efekt? Jakým způsobem? Tam prostě není, jak je donutit. Další. Hygienické normy. Zrušíme ploty, zavedeme genderově neutrální společné záchodky, umyvadla budou pouze na záchodcích, to znamená, dítě před svačinou si bude muset na záchodky tu mít ruce, než se vrátí do třídy ke svačině, tak zase bude šahat na 3-4 kliky, takže si je může mít znova. Takže asi zavedeme hygienické namáčené ubrousky ve třídách. Ale zase zeptám, a kde je ten posun v té kvalitě vzdělávání? A zase nikde. Teď se dostanu k tomu hlavnímu tématu, proč jsem to nazval pohodlí nebo vzdělanost. Ono totiž vychází, když jsem si přečetl tu vzdělávací strategii 2030+, tak takový základní dojem, na mě tady ta strategie dělala to, že hlavně děti musí být šťastné. To je úplně to nejdůležitější. Well-being. To je prostě, to slyším za každou třetí větou prostě, ale to je to vzdělávání, aby děti byly šťastné. To bych těm autorům řekl, no to je jednoduchý. Tak zrušíme školu a všechny děti budou šťastní. Úplně nejšťastnější, až teda na pár výjimek. To znamená, my, když vzdělávání školství by měla být příprava dětí na jejich dospělý život. A všechno, co se zatím děje ve školství, je neskutečné ulehčování těm dětem, ale úplně všeho. Aby nemuseli prakticky vůbec nic, všechno dostali na zlatém podnosu. To má být ta příprava na dospělý život. Teď o čem je dospělý život? Překonávání překážek, prosazení se v kolektivu, prosazení se na trhu práce. A kde jinde by ty děti se na to měly připravovat, než na těch základních školách? Proč? Protože na základní škole máme malé problémy. Třeba to, že dítě nedoneslo domácí úkol. Myslím si, že to je v schopnostech psychiky malého dítěte se vyrovnat s tím, že dostane doma világoš, takzvaně, že nesplní domácí úkol. Určitě se kvůli tomu nebude hroutit. Je to malý problém. Ale v případě, že my ty malé problémy odstraníme a to dítě vejde do dospělého života a najednou skokově se setká s velkými problémy, pak nastane obrovský problém. To dítě na to není vůbec připravené. Psychologové, doktoři dělají různé studia, jak je možné, že se zhoršuje psychický stav dětí, zvyšují se počty sebevražd. Není právě tohle to ta příčina, že ty děti jsou absolutně nepřipravené na dospělý život, do kterého je obrhneme bez absolutní přípravy? My si stále dáváme za vzor teď, že především asijské státy, Jižní Korea a tak dále, že nám ujíždí takzvaně vlak a že musíme nějakým způsobem dohnat. Když se podíváme, jakým způsobem vypadá školství v těchto státech, tak ve své podstatě oni okopírovali náš systém, který tady byl. A my se snažíme dohnat tím, že se otáčíme úplně opačnou stranou a zběsile prcháme před tím, co tady bylo. To prostě nemáme šanci dohnat. My obecně vychováváme pojem, který jsem někde zaslechl a běžně se používá, my do života pouštíme takzvané sněhové vločky. Ta současná generace. Problém je v tom, že jak se na ně nesmí zvýšit hlas, aby se jim nepokřivila karma a podobně, tak jsou to sněhové vločky, ale se sebevědomím antických bohů. Takovým typickým potom výsledkem je většina pirátů. Já, když jsem někdy v diskuzích s piráty, tak já se prostě nestačím divit, když prostě vykládám, že Green Deal jenom v oboru dopravy, elektrifikace dopravy, že to prostě odporuje fyzikálním zákonům, tak jeden takový inženýr od Pirátů z nějaké nadnárodní korporace na to reagoval, plácáte debility. Takže jsem se ho zeptal, který z těch zákonů
fyzikálních považuje za debilní, že by se teda navrhlo zrušit nějaký fyzikální zákon, aby se děti příliš nezatěžovaly, tak jenom pohrdlivě mávnul rukou. A to je právě výsledek toho, co my s tou mladou generací děláme. Teď ty konkrétní kroky, jak se to těm dětem ulehčuje. Při úpravách RVP, například v oblasti fyziky, vypustíme Newtonovy zákony. Když jsem se ptal důvod, proč byly vypuštěny Newtonovy zákony, tak mi bylo řečeno, že je to pro děti příliš těžké na pochopení. A já jsem si říkal, dobře, v tom případě tedy zrušíme mechaniku, protože na tom ty Newtonovy zákony stojí. Ne, mechanika zůstane. Říkal, aha, takže to už, já už čekám další krok, že zrušíme abecedu, aby se děti nemuseli učit abecedu, ale budeme je chtít naučit psát a číst. Jsem moc vědavý, jak to budou dělat. Dále, další takový kroky. Zrušení domácích úkolů. Není tohleto taková ta dětská povinnost, která je trénuje na ty povinnosti v dospělosti? Víš, že majitel firmy zadá v úterý do pátku potřebu udělat tohle. No to je takový domácí úkol, ne? No a ty dnešní děti, když jsem slyšel, že mají být pouze dobrovolné, takže i té firmě tomu majiteli v pátek řekne, já se mi úplně nechtělo, já jsem si myslel, že nemusím úplně, tak se tak nic nestalo, tak to dělám za týden. A myslím si, že velice rychle narazí u pana majitele. Dále, zrušení známek. Zrušení známkování. A je úplně úžasné, když jeden z hlavních argumentů, který slyším, protože je to tak v Evropě. V Evropě už je většině. A já si říkám, a není náhodou Evropa jako celek na tom bídně ve vzdělávání? Není na čase z toho vlaku vyskočit a zkusit si najít nějaký lepší vlak, který jede tím správným směrem? Šestistránkové vysvědčení. To znamená, jediné, čeho dosáhneme, že vezmeme učitelům čas, který by mohli využít k přímé vyučovací činnosti, na to, že budou vyplňovat nějaké elaboráty, které stejně nikdo číst nebude. Protože to nemá žádný smysl. Já to už tady čas tlačí, takže... A posledním takovým krokem, digitalizace za každou cenu. Ono to dítě tu abecedu, když si to pustí na tabletu, se naučí nějak lépe, než když si vystřihne nějakou kartonovou kartičku, kde si to krásně nakreslí to písmenko, použije barvičky. On na tom tabletu se to naučí jako nějak líp. Víte, mě úplně děsí tekonc, my jsme na školském výboru měli zastánkyni té umělé inteligence, jak je to skvělé, úžasné a prostě záchrana školství v umělé inteligenci. A když jsem jí řekl, jak dlouho jste učila, tak řekla, no 2 roky. A já jsem říkal, ale uvědomujete si, že to zabijete školství jako takové. A proč? Já jsem říkal, no to je naprosto jednoduché. Teď už děti se odmítají učit něco naspaměť, jejich výmluva, dej si to vygoogluju. Už nejsou schopni říct, no a co když ti dojí baterka? Knihovna je vůbec nenapadne. A teď ta umělá inteligence, nejenom, že už oni nebudou chtít se učit nic naspaměť, oni už se nebudou chtít učit vůbec. Pro boha, proč? Teď všechno za mě vyřeší umělá inteligence. No a pokud my si neuvědomíme, že pokud chceme zlepšit tu úroveň vzdělávání, musíme se zaměřit na vzdělávání jako takové a ne na nějaký well-being, tak skutečně v té propasti skončíme. Zatím v ní ještě nejsme. Z mého pohledu je to ale díky učitelům. Díky učitelům, kteří bez ohledu na sebe praštěnější reformy prostě splní si formativně nějaký zápis v třídnici a na základě zkušeností vědí, co to pro to dítě je nejlepší a stejně si jedou po svém. Ty učitelé to drží nad vodou. A to si myslím, že to je hlavní, na co bychom se měli zaměřit. Protože ať budeme mít jakékoliv reformy, povedené, nepovedené, vždycky základ té práce a úroveň vzdělání bude na osobách a na osobnostech těch učitelů. Takže primárně je to vzdělávání budoucích učitelů. Když budou kvalitní učitelé, tak to naše školství nezabije ani sebehloubější ministr školství. Děkuji. No já taky moc děkuji. Myslím, že každá věta by se mohla tesat. Pokud jezdíte do Prahy a jedete metrem, tak možná si prohlížíte, když vyjíždíte po schodech, tak po stranách jsou vždycky nějaké reklamy. Tak velmi často já si tam prohlížím reklamy na různé soukromé vysoké školy. A my se věnujeme regionálnímu školství, že jo? Ale
Přesně ta mentalita, o které jste mluvil, ta je dobře, ta čiší z těch plakátů, z těch propagačních plakátů na ty soukromé vysoké školy. Přihlaste se k nám, u nás se budete cítit dobře. Ne, že budete tady jako tvrdě dřít a pak třeba někým budete a uplatníte se ve svém oboru někde ve světě. Ale je to dřina. Ne, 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 u nás je prima parta. My jsme tady všichni kamarádi. Jo? Čili to prostě to je tak proměněná mentalita během tak krátké chvíle. Nedávno Evropský parlament projednával, přestože Evropská unie údajně respektuje práva členských států upravovat si vlastní, organizovat si vlastní vzdělávací systém, tak ten tlak je enormní, ten narůstá. To jsou z poslední doby jenom jedna deklarace týkající se evropského historického vědomí. Ten tlak na ty školy, jak mají učit dějepis. Dějepis má být učen celoevropsky, to znamená, že mají vznikat nějaké společné manuály a tak dále, a tak dále. Čili ta scéna před námi se zcela proměňuje. My na to musíme reagovat. Taky třetí účastník našeho prvního panelu je povoláním učitel, a tentokrát vysokoškolský. Paní doktorka Andrea Rozkopcová učí zde, v Liberci, na Fakultě přírodovědně humanitní a pedagogické technické univerzity a specializuje se na pedagogiku. Učíš pedagogické disciplíny, že? Obory, jako je teorie, dějiny pedagogického myšlení, metodika a podobně. V tom stanovisku, které jsme jako Svatopluk vydali, že, které jistě máte před sebou, tak se mimo jiné kriticky vymezujeme vůči záměru autorů takzvané strategie vzdělávací politiky 2030+, a z ní vycházející revize těch rámcových vzdělávacích plánů, změnit hlavní cíl školního vzdělávání, a to ze znalostí na takzvané kompetence. A není to proto, nekritizujeme to proto, že bychom jejich význam těch kompetencí pro integrální formaci dětí spochybňovali nebo podceňovali, ale protože v souvislosti s touto změnou má dojít k významné redukci množství školního učiva. Zde přítomný Aleš Dvořák v jednom ze svých textů vtipně napsal, že je to jako kdybychom někomu při výstupu na skálu vytrhli z té skalní stěny skoby a očekávali, že on tam prostě o to rychleji a snáze vyleze. No a já jsem rád, že nám tady Andrea Rozkopcová teď vysvětlí, proč tvoří znalosti a kompetence dvě strany téže mince a proč prostě bez určitého množství poznatků si ty kompetence nelze osvojit. Tak Andreo, prosím. Tak vážené dámy a vážení pánové, já také děkuji za pozvání na tuto konferenci a pustím se teda do precizního, snad doufám, vymezení pojmů, abychom porozuměli více do hloubky, o co tady běží. Takže již na přelomu 20. a 21. století hovořili významní čeští autoři z oblasti vzdělávání, jako například profesor Jiří Kotásek, o prospektivním plánování vzdělávacího systému, díky němuž by Česká republika dokázala obstát ve výzvách budoucnosti. A již v té době, ještě před vstupem České republiky do Evropské unie v roce 2004, se hovořilo o takzvané znalostní společnosti, ve které by znalosti a vědění měly doplnit tradiční faktory prosperity, práce a kapitál. V souladu se záměrem Evropské unie mít takzvanou znalostní ekonomiku, schopnou konkurovat světovým ekonomikám, mělo být ve všech státech Evropské unie rozvíjeno vzdělávání, které by k tomuto cíli vedlo. Avšak již v roce 2005 Evropská unie reflektuje naplňování cílů Lisabonské strategie se zjištěním, že cíle nebyly dosahovány tak, jak bylo předpokládáno. V roce 2013 publikuje Stanislav Štech, náš bývalý, jeden z našich bývalých ministrů, stať, když je vzdělávací reforma evidence-less, což znamená, že není postavená na vědeckém základu.
a uvádí tam příklady výzkumů v oblasti kognitivních věd, které nepodporují tehdejší ani současný směr reformy. Položme si tedy důležitou otázku, proč se EU ani ČR svému cíli být konkurenceschopnější světu stále nepřibližuje a jakou roli v tom hraje vzdělávání a především současná vzdělávací politika. Ústředním pojmem, kterému bychom měli v této souvislosti opravdu dobře rozumět, je pojem kompetence. Zatímco běžně pod ním rozumíme předpoklady či schopnost zvládat určitou funkci, činnost nebo situaci, či pravomoc oprávnění k výkonu činnosti, udělované obvykle nějakou autoritou, v oblasti vzdělávání je tento pojem úplně zcela jiný. A jedná se o soubor čtyř pojmů. Pojem kompetence zahrnuje vědomosti, dovednosti, hodnoty a postoje, které mají být v procesu vzdělávání osvojovány. Chápání pojmu kompetence může být tak širokou veřejností, a to i odbornou. Také kvůli těmto původním významům výrazně vychýleno směrem k osvojování dovedností. Toto chápání pojmu kompetence podporuje také definice kompetenčního vzdělávání ve strategii vzdělávací politiky České republiky, z níž cituji velmi krátký úsek. Smyslem ústupu od širokého objemu očekávaných znalostí je podpořit schopnost hlubšího porozumění problémů v širších souvislostech. Oproti současnosti, kdy jsou žáci přetěžováni informacemi, probírané učivo je příliš široké a obsahuje řadu zbytných poznatků a informací. A tak dále. Jak chceme porozumět něčemu v širších souvislostech, pokud o tom málo víme? Pojem kompetenční vzdělávání tak na první pohled zakrývá skutečnost, že v sobě obsahuje všechny původně zvlášť definované cíle výchovy, tedy osvojování vědomostí, dovedností, hodnot a postojů prostřednictvím vzdělávání, a je zdůrazňována jeho činnostní povaha. Znovu se tak v oblasti vzdělávání vynořilo staré pedagogické téma, spor o poměr znalostního a dovednostního obsahu ve vzdělávání. Na znalostní složku vzdělávání se zaměřuje tzv. Didaktický materialismus. Důraz je ve výuce jednostranně kladen na učební látku, tzv. Materii a její výběr. Takto zaměřené školní vzdělávání upřednostňuje tzv. Transmisivní funkci školy. Zprostředkování poznatků a hodnot z různých oblastí kultury. Od 19. století v učivu převažují vědecké poznatky a s velkým nárůstem lidského vědění ve všech oblastech se stalo neudržitelným přidávat do vzdělávacích obsahů další a další materiální obsahy. Kvůli riziku přílišného přetěžování žáků. Velké množství materiálních obsahů ve výuce vedlo, vedle dalších aspektů, ke stýskání nad tradiční školou, plnou memorování izolovaných faktů, dat a teorií. Na přelomu 19. a 20. století vzniklo reformní hnutí nové výchovy, které se zaměřilo více na tzv. Formální vzdělávání v didaktickém smyslu tohoto pojmu. Takže vzniklo něco jako didaktický formalismus a je to zjednodušeně antiteze didaktického materialismu. Vzdělávání se nově více zaměřuje na činnostní učení, rozvoj osobnosti žáka a jeho schopností myšlení. Cílem je potom pro žáka zpracovat učivo neboli materii na využitelnou a smysluplnou pro běžný život. Tento přístup je ve výchově také velice žádoucí, avšak bez důrazu na průběžné osvojování kvalitních vědomostí můžeme hovořit o vyprázdnění obsahu vzdělávání. A toto prázdno v myslích žáků pak nepodporuje schopnost opravdu kritického myšlení nebo rozpoznání manipulace s fakty, nebo schopnost poučené diskuze a další. Kvalitní vzdělávací strategie musí tedy vyvažovat uvedená didaktická východiska. V kompetenčním vzdělávání je však výrazně upřednostňován didaktický formalismus. Obraťme nyní pozornost k dalším složkám pojmu kompetence v oblasti vzdělávání. Kromě vědomostí a dovedností, o kterých bylo pojednáno výše v souvislosti s materiálním a formálním vzděláváním, obsahuje ještě podpojmy, hodnoty a postoje. Ty jsou formovány prostřednictvím osvojených vědomostí, o něčem něco vím, životní zkušeností, s něčím jsem se setkal, zažil jsem to, emocionálním vztahem, jak mám nebo nemám něco rád. Postoje navíc obsahují konativní složku, čili co jsem ochoten udělat, jak jsem ochoten ve jméno hodnot jednat.
Problémy při osvojování hodnot a postojů mohou nastat, pokud se žáci nesetkají s kvalitními poznatky a osobnost utvářejícími, a to nejen kladnými, životními zkušenostmi. A také pokud jsou v nich ve výuce spíše než kognitivní zápal vyvolávány libé pocity. Kladné emoční ladění je samozřejmě pro výuku výhodné a podporuje schopnost přijímání nových poznatků a rozvoj dovedností v přiměřené úrovni zátěže. Kladné emocionality však lze využít i k osvojování obsahu, které mohou být neucelené, poskytovat jednostranné pohledy na realitu. Typickým školním učivem, ve kterém se tento přístup může uplatnit a které cílí na osvojování hodnot a postojů, jsou takzvaná průřezová témata. Mezi něž patří například myšlení v evropských a globálních souvislostech, výchova demokratického občana, mediální výchova či environmentální výchova. Materiální obsah, text, videoukázky, jiné výukové materiály vybírá zpravidla edukátor, buď učitel nebo lektor z některé z mnoha neziskových organizací, které školám nabízejí připravené vzdělávací programy k průřezovým tématům. A vybraný obsah může být jednostranný a ideologicky zabarvený. Uvedu příklad za všechny z oblasti mediální výchovy. Metodicky zábavně vytvořený činnostní program pro žáky 9. ročníku k médiím, dezinformacím a dalším jevům spojeným s mediální komunikací sice seznámil s tím, jak je informacemi v médiích někdy manipulováno, jako je výběr informací, jejich zamlčování, důraz na některé z nich a podobně. Nicméně byl žákům také předložen seznam médií a rozstřídění na kvalitní a nekvalitní. Tím se lektorka dopustila nálepkování jednotlivých médií namísto posouzení jednotlivých informací a zpráv z hlediska jejich faktické a věcné kvality. Jako zcela spolehlivý zdroj informací byla žákům představena například Česká televize. Naprostá většina žáků tuto informaci nijak nespochybnila. Aktivizační metody programu žáky zaujaly, žáci prožili úspěch při vypracování zadaného úkolu a díky příjemnému zážitku většina z nich přijala obsah bez pochybností. Ve skutečně kvalitní edukaci mediální výchově by žáci měli dostat možnost analyzovat mediální sdělení a nalézat v něm problematické aspekty, získat povědomí, že je důležité znát vlastníka médií, chápat, kdo a proč informace sděluje, jaké cíle tím může sledovat. A takto by žák postupně získával odolnost vůči manipulaci ve všech médiích a dokázal by bez nálepkování média informace z médií lépe kriticky posuzovat a třídit. A závěrem dva odstavce. V odpovědi na zhora položenou otázku tvrdím, že není možné dosáhnout konkurenceschopné znalostní ekonomiky bez znalostního vzdělávání. Osvojené kvalitní vědomosti lidem pomáhají rozumět světu a mohou jich též využít pro další vědecký výzkum a inovace. Je však třeba pracovat i s ostatními výchovnými cíly, například rozvinutá schopnost myšlení nebo komunikační a psychomotorické dovednosti pomohou žákům vědomosti ve škole i později v životě uplatnit. Kompetenční model vzdělávání je však zaměření převážně činnostně a málo akcentuje osvojování vědomostí. Výsledkem může být velké množství jedinců, kteří se uplatní spíše jako flexibilní a levná pracovní síla pro pracovní trh s nízkou přidanou hodnotou ekonomiky. A druhý závěr. V souvislosti s tématem konference je třeba ještě zdůraznit, že v minulosti byly pojmy vědomosti, dovednosti, hodnoty a postoje při definování cílů výchovy vyjadřovány každý zvlášť. Díky tomu bylo transparentní a bylo možné jejich obsah diskutovat jednotlivě. Se zvláštní opatrností ohledně formování hodnot a postojů žáka. Bylo možné se cíleně zamýšlet nad dilematem, do jaké míry výchovu smíme žáka hodnotově a postojově formovat. A kde by se již zjednalo spíše než o pomoc žákovi orientovat se ve světě, o manipulaci a nebo dokonce jeho indoktrinování. Tato transparentnost však u pojmů kompetence a kompetenční vzdělávání chybí. Děkuji vám za pozornost.
Také moc děkuji za ta důležitá terminologická vyjasnění, upřesnění, protože skutečně mnohdy se stane, že nějaká slova na první pohled zcela nevinná, která běžně používáme a myslíme si, že tím rozumíme všichni totéž, tak se ukáže, že nějaká jaksi úzká, malá, poměrně malá, ale ideově velmi vyprofilovaná skupina ten termín používá úplně jinak a prostě k jiným cílům. To je právě vidět dobře i v tom textu té strategie vzdělávací politiky 2030+, protože tam vedle právě té redukce znalostí se počítá s výrazným posílením nejen jakoby té role těch kompetencí, ale i těch jakoby předmětů, které se v té škole vyučují, které mají tu formativní povahu. Jo? Tu, jakože nás má vést k zaujímání nějakých hodnotových postojů. A o tom vlastně budeme mít potom speciálně ten druhý panel, o jaké ty hodnoty se vlastně má jednat. Jo? Ale já bych, abych jenom ještě krátce jeden příklad uvedl, tak třeba v rámci té reformy učiva, těch změn, třeba pokud se někdo tady zabývá dějepisem, nebo třeba to i někdo tady učí, a tak možná ví, že se chystá úplně nové pojetí výuky, historie výuky dějin na školách, že se má rušit chronologický výklad. A tedy, jak jsme zvyklí, že od pravěku, teda po současnost, ale že se mají probírat různá témata v průřezu těch věků. Jo? A jako příklad tam třeba bylo uvedeno, že život LGBT komunity od pravěku po současnost. Tak já přesně nevím, jak mají zdokumentován ten pravěk, jako na základě jakých kosterních nálezů, ale je to možné, jo? Je to možné, že některé nekrofilní třeba sklony nebo co. Neuvěřitelný. Či asi v podobném stylu se prostě koncipuje pseudovýuka našich dětí a vnuků. Já jsem byl teda na své hosty, to jste si asi všimli, přísný. Jo, já jsem jim ukazoval vždycky ještě 5 minut a tak. A ne proto, že teda by se mi nelíbilo, co říkají. Naopak, mě to bylo hrozně líto, že to dělám, ale dělal jsem to jenom z jednoho jediného důvodu, aby totiž měli ještě čas teď, v té půl hodině, kterou máme pro diskuzi, aby ještě mohli říct to, co třeba nestačili říct během těch úvodních příspěvků a hlavně taky, aby vy jste se dostali ke slovu. Takže já teď poprosím tady Honzo, jestli můžeš zapnout ten mikrofon, aby byl účinný, výborně. A vy můžete klást dotazy. Prosím, ve chvíli, kdy se ujmete slova, tak jenom není to učeno pro nějaké teda koreferáty, neznamená to, že musíte položit jenom krátký stručný dotaz, můžete samozřejmě říct, co si o té věci myslíte, ale stručně a jasně a prosím, abyste se taky představili. Takže kdo se hlásí první o slovo? A tak je to jako vždycky. Ne, tak určitě někdo tady se, a jinak samozřejmě můžete na sebe taky reagovat, kdyby nebylo nějaký dotaz z pléna, tak přátelé, můžete taky samozřejmě si vzít slovo sami. A já vám asi dám do ruky, dá se to nějak vyndat? Je. Abyste nemuseli chodit tady k tomu, jo? Tak já to vemu sem. A když tak tu otázku, máte-li ji na konkrétního člověka, tak to prosím specifikujte a jinak, když ne, tak třeba může odpovědět kdokoliv, ano? Tak můžu? Jmenuji se Karel Kužel a mám takovou víceméně odlehčovací otázku na začátek. Pan Kettner tady zmínil to, jak umělá inteligence usnadňuje žáčkům život, jak jim pomáhá získat jakékoliv informace, aby se museli čeho učit, namáhat a tak dále. Na druhou stranu po pedagozích se chce, aby, nebo nevím, jestli už teď, nebo v nedaleké budoucnosti, aby o žácích produkovali slovní vysvědčení, což je pro mě nepředstavitelná práce. Ale napadla mě nezbedná myšlenka, že by kantoři mohli využívat umělé inteligence k produkci těchto vysvědčení. Naklikali by pár charakteristik,
a enter a vyloubím 10 stránek. Co si o tom myslíte? Tak já začnu jako první, když jste mě zmínil. Ano, je to tak, co se týká, samozřejmě my víme, že slevní hodnocení už dneska se využívá. To znamená, může být i kombinované vysvědčení, to znamená, že dítě s opravdu těžkou složkou dyslexie a podobně, tak z češtiny je slovně hodnoceno tak, aby mu to takzvaně nepokazalo vysvědčení. Ty možnosti tady jsou. V případě, že to slovní hodnocení ale je u všech předmětů, tak stejně se sklouzává, jenom že to je takové symbolické. Ty učitelé stejně si to, protože jinak je to nepředstavitelná práce. Já si to třeba dokážu ještě nějakým způsobem představit na prvním stupni, kdy paní učitelka má stále ty své stejné dětičky a přesně ví, kdy to děťátko mělo neštovice, kdy naposledy mělo rýmu a tak dál. Už si to vůbec nedokážu představit na druhém stupni, kdy jsem měl několik tříd. To dítě jsem viděl 2 hodiny v týdnu. Čili to hodnocení už nemůže být nějak jako osobní, to bych si musel na každé dítě mít složku, v tom dobrém slova smyslu, abyste si nemysleli, že to je nějaká tam ta složka, to ne. A ty učitelé, aby se z toho nezbláznili, aby nemuseli začínat se začátkem školního roku hnedka už psát to hodnocení, aby to vůbec stíhali, tak stejně to sklouzává k tomu, že ten učitel si i v tom slovním hodnocení udělá jakoby tu stupnici odpovídající tomu 1 až 5, má tam takové ty věty opakující se, a pak je to klasika CTRL-C, CTRL-V. A pak tam vloží, aby to budilo aspoň zdání nějaké, že tam je nějaký osobní přístup, 1, 2 větičky, co si ten učitel zapamatuje. Jo, vlastně krásně namaloval toho mamuta, Pepičku, a krásně si namaloval mamuta. A tím je vlastně ta osobní složka tam jako završena. Čili ta umělá inteligence by se dala, když to řeknu, zneužít úplně stejným způsobem. Já třeba, co se týká toho slovního hodnocení, v odůvodněných případech s ním souhlasím, ale máme jenom určitou malou úzkou skupinu žáků, po kterých touží každý rodič. Když se narodí dítě, tak by takové dítě chtěl mít, aby to dítě chtělo úplně samo a on se o ně nemusel vůbec starat. Jo, prostě bude premiant a rodič se bude jenom vytahovat úžasným vysvědčením. Ale drtivá většina jsou ty obyčejné normální děti, které mají úplně jiné zájmy, jako jak kopat do balónu a jak tahat Leničku za copy, protože se mi líbí a nevím, jaký to jinak říct. A pak je tam nezastupitelná role toho rodiče. A ten rodič to slovní hodnocení dostává vždycky jenom za velmi dlouhý časový úsek. Když je ta známka a ten rodič to chce kontrolovat, jak na tom ten Pepíček je, za měsíc dostane: zvládnul si násobení. Co si pod tím mám představit? To jako, že jako od jedničky do desítky, nebo možná i do... Co si pod tím představíte, zvládá násobení? Jako dobře, je v té třídě nejlepší, čili se vůbec o to nemusím starat, nebo to sice zvládnul, ale horko, těžko, s odřenýma ušima. Ten, když to řeknu, zase, abyste to nebrali nějak jako špatně, angažovaný rodič, tím vlastně jakoby ztrácí možnost tomu dítěti pomáhat, jo? Kontrolovat. Ješkovi oči, teď si dostal 5 z těchto zlomků, no tak si doma procvičíme zlomky, a aby si neměl jakoby problém. To znamená, to je další úskalí toho slovního hodnocení. Já si obecně myslím, že taková ta snaha zrušit ty známky, ono je to takový jako socialismus ve vzdělávání. Získáme takovou průměrnou šeť. Tak, aby všichni byli spokojení, ani aby nikdo nebyl dole, aby z toho nebyl smutnej, aby tam nebyli ani nějaký moc nevyčnívali, protože ty, co jsou dole, by byli ještě smutnější. Jo? Tady se neustále mluví o tom, že neumíme pracovat s nadanými dětmi, ale my děláme všechno pro to, aby jsme tu práci s těmi nadanými dětmi úplně zabili, aby se vůbec nepracovalo. Takže to je takový můj náhled na využívání té umělé inteligence v rámci třeba i toho slovního hodnocení. Já bych tomu ještě dodal krátce, že já si myslím, že to slovní hodnocení je vlastně i myšlenkově chybná záležitost. Protože když si vezmeme známkování, tak to jde prostě tvrdě proti té pohodlnosti. U známkování to máme jako schody. Je jasné, kde je dno, je jasné, kde je vrchol. A mezi tím jsou schody. Kdežto slovní hodnocení, i když odhlédnu od těch praktických problémů,
Kdyby tedy opravdu nějaký učitel to chtěl napsat poctivě, každému ušít jako šaty na míru, tak stejně ve výsledku je to takový horizont, jak řekl kolega správně, šeť, protože nakonec o každém můžeme říct něco dobrého a o každém můžeme říct něco horšího. Tak nakonec ty rodiče, kde je to rozlišení? No nikde, právě proto, že účelem je, aby to rozlišení zmizelo. Tak já si trošičku dovolím být v nějakém dialogu, aby to nebylo tak jednostranné. Tak zaprvé bychom měli trošku umět rozlišit, co to je slovní hodnocení, protože to je jenom druh, jo? Máte nějaký jako kriteriální podle známek, procent a tak dál. Jo? A pak máme to slovní, to je forma, prostě jenom forma toho hodnocení. A můžeme mít různé druhy toho slovního hodnocení. A když je to kvalitně provedené, ačkoliv je to velmi náročné, tak některé hodnocení slovní může být velmi, velmi jako podstatné. A ještě k tomu ale se váže, že v rámci nějakého pojetí vzdělávání se lépe hodí slovní hodnocení, formativní hodnocení, ale musí to být navázáno na celkový přístup v tom vzdělávání. To znamená určité množství dětí, jo, v škole se samokorekčním materiálem, jako jsou Montessori školy a podobně. Jo, nemůže to fungovat úplně tak snadno jako jeden prvek z nějakého uceleného systému výchovy a vzdělávání, který se prostě přenese do běžné školy. Dobrý den, Michal Hlubek je mé jméno. Ve skutečnosti je jak slovní hodnocení, tak klasické známkování špatně. Protože o slovní hodnocení se to říkalo, klasická známka neříká v podstatě nic, protože když vám někdo přijde a řekne, že měl jedničku, tak stejně nevíte, co umí. Takže z toho pohledu je to věc, která nedává úplně smysl. Nicméně to známkování má... Já mám za sebou mimo jiné nějaké školu, ve kterém bylo slovní hodnocení a ve finále, když se přiblížily závěrečné zkoušky, tak se rodiče dohodli, že slovní hodnocení bude, ale že tam budou udělané formulace, aby bylo jasné, jakou známku vlastně člověk na konci dostane, protože se to píše do závěrečné zprávy, když se člověk hlásí na další školu. Takže ano, když jsme u těch hodnocení, tak to slovní samo o sobě jako fakt nemá moc smysl, za normálních okolností jsou samozřejmě výjimky. Z hudební výchovy jako to slovní hodnocení je samozřejmě lepší, ale jako obecně bychom měli hledat jiný způsob, jak hodnotit znalosti, které ten člověk získá, než nějakou známku. Protože, jako upřímně, když se vezmete někoho na základní škole, tak jako jo, prošel z fyziky, má dvojku, ale jak je excelentní, co se týká znalostí fyziky. Prostě akorát neumí psát písemky nebo nechce psát písemky. Ale pro další školu nebo pro člověka, který pak s ním bude někde pracovat, je důležité to, co umí, ne to, co má někde na vysvědčení. Jedna z nejhorších věcí, které se mi kdy staly při přijímacích pohovorech, je holka, která přišla s červeným diplomem anebo se svými jedničkama. Dokládá to jedinou věc, že je schopná se naučit to, co má, ale jinak neumí prakticky nic. Ještě se mi nestalo, aby člověk, který má v technických oborech excelentní výsledek tohoto typu, se dá k něčemu použít. Takže to shrnu. Slovní hodnocení jako opravdu nefunguje, zvláště v okamžiku, když máme dneska nastavený systém prostupu mezi jednotlivými stupněmi, tak jak ho máme nastavený, ale stále by to zamyslet nad tím, jak by měl fungovat jiný systém, který je schopný opravdu ohodnotit znalosti a nejenom to, jakým způsobem, jak to říct, prostě se vešel do nějakých 5 stupňů. Nabízí někomu mikrofon. Možná, když tak se zbíráme 2-3 otázky, že se začínají zvedat ruce, tak tady jsem, tady Honzo, prosím tě, ve 4. řadě jsem viděl a pak třeba budeme odpovídat o těch několika dotazech, jo? Takže zatím, ještě se někdo tady hlásil, jo, dobře, dáme Jana, dobře, takže potom ještě a pak už se budeme odpovídat. Dobré odpoledne, já jsem Leoš Převrátil, učím leta ve Valdorské škole v Semilech. Možná, že víte, že v Valdorské škole se používají ty slovní hodnocení už víceméně jako 100 let od toho vzniku, kdy to ve Stuttgartu poprvně nějak bylo založené.
Mám zkušenosti s klasickou výukou na gymnáziích i prostě na naší škole, kde učím zejména na střední škole, zejména přírodovědné předměty. Ta diskuze k těm známkám nebo slovnímu hodnocení, prosím vás, ještě takhle chci říct. Mám tu zkušenost, že jsem teďka psal v pololetí 200 slovních hodnocení. Jo. Je to velká práce. Jako člověk úplně se přitom netváří nadšeně, že ji dělá, ale když ji dělá, tak přesto, jak to udělá právě, tak si všimne, že to skutečně má svůj podstatný smysl, ta věc. Já bych ji rozhodně nechtěl vnucovat všem školám. Jako jo. Myslím si, že první věcí v tom školství je, že ten člověk, ten kantor, mu má dát, být dána zodpovědnost, má tam stát někdo, kdo má tu přirozenou autoritu a kdo dělá to, čemu věří. Že i hodnotí i takovým způsobem, který mu přikládá on sám jakoby význam nějaký. Jo. Takže bych to nikdy nikomu nevnucoval. Myslím, že je špatně, že ministerstvo vnucuje ten či onen způsob a tlačí ho nějak jako těm školám. Kdo prostě k tomu nemá jakoby nějaký sklony nebo smysl úplně to nedokáže uchopit, tak nadělá víc škody než užitku. Jo. To myslím, že je tady i zmiňovaný. Jinak ovšem skutečně jako si uvědomme, já ze své zkušenosti už teda jako 25 let, já když zahrnu i tu jako vlastní jako žáka, jo, který byl hodnocený jako známkama, tak musím jednoznačně teda podtrhnout ten, řeknu rovnou, blahodárný charakter toho slovního hodnocení, jako v mnoha ohledech. Jo. A teď bych tady mohl rozvíjet lecos. Teď, když jsem třeba otučil 3 týdny epochu fyziky, psal jsem slovní hodnocení žáků, mohl jsem jim tam napsat, ten se zajímal o pokusy, ten prostě pracoval aktivně, ten byl schopen položit otázku k věci, ten jeden byl schopný líp či méně uchopit výpočty, ten druhý byl více či méně schopný proniknout do podstaty věcí, nebo se jenom paměťově naučit něco. To jsem byl schopen tam udělat. Když je tam to slovní hodnocení, tak to zakládá prostě tu nutnost, vlastně jako podněcuje to k tomu, aby ten učitel skutečně získával k tomu žákovi vztah, jo, osobní vztah, přestože tam mám 30 dětí před sebou. Aby se o to pokusil, více či méně, aby je sledoval v tom individuálním vývoji. To je prostě to ta známka, která jako nejde zdrcnout tyhle ty věci do čísla 1 až 5. To prostě není možné. Pokládám opravdu známky do značné míry třeba na středních školách, tak jak to znám z gymnázií. A má to samozřejmě ty různé aspekty, vy jste je tady mnohé zmiňovali, jo? Já bych mohl let čemu přitakat, ale abych doplnil tu diskuzi z té jiné strany, která se tady neobjevuje, tak je tady skutečně prostě takový charakter, jakože učení se pro známky, možná, že to znáte, prostě dostanu za to dobrou známku, tak se budu učit, když mi za to dobrá známka jako nepřichází, tak tu věc nechám být. Čili tohle všechno, vemte si, že skutečně do těch slov jde mnohem víc smyslu vtěsnat a to je to, co se týká toho vzdělání jako v ty pravé míře. Jo. Pak jsou tam ty aspekty toho srovnávání. Prostě samozřejmě číslo se dobře napíše do výkazu, dobře se srovnává a je určitě i nějakým způsobem, může být podnětné v tom srovnání pro ty rodiče. Ale prosím vás, jako tyhle ty diskuze a ty zkušenosti už jsou tady desítky let, tak je takhle jako nezahazujme jenom, že to je nějaký jako výmysl. A vím, že už mluvím dlouho, tak to skončím. Chtěl bych říct k tomu, že přeci vzdělání není jako jenom o tradici. Jo? Ty školy valdorské třeba začaly s koedukací, že děvčat, chlapců a tak dále. Jo. Je tam ten podstatný prostě prvek toho svobodného prostoru, který prostě nějak svobodně vychovávaný člověk má zažít i v tom prostředí školy. A to znamená, že tady má být ta rozlišitelnost, rozrůzněnost a že skutečně ze strany státu tady má být možná nějaká podpora financování, ale že by měly hlavně odpadnout ty ideologické prostě linky a vlastně jako mnoho těch obsahových pokynů prostě je přebytečných. Pokud máme učitele vzdělané, tak proč jim vysvětlovat, jestli mají učit nebo nemají Newtonovy zákony? To je absurdní. Prostě já děkuji za ten váš příspěvek diskuzní.
Pardon, který už jsem... se skoro blížil tomu koreferátu. Jako. Ale zazněla tam tolik, a je to dobře, jo? Tolik jaksi námitek vůči tomu, co zaznělo tady za panelem, že beru zpět své původní slovo. Jano, vydrž chvíli, protože si skoro myslím, že možná se budeš ptát na něco jiného. A vám bych přece jenom dal, a tím bychom uzavřeli tu záležitost. Opravdu si myslím, že to, čemu... že teď čelíme s příchodem té nové reformy, není to, zda děti budou známkované nebo ne, že tam jde úplně o něco jiného, takže bych rád tohle téma uzavřel tím, že jestli na to chcete ještě reagovat, a pak je dotaz Jany Jochové. Tak děkuji. Já to využiju na uzavření nějakého kompromisu. Nabídka dýmky míru. Mluvilo se tady o nálepkování, já mám takových nálepek, že už si ani všechny nepamatuju, takže asi jsem se projevoval jako typický extrémista. Opravdu, já nejsem extrémista, že bych byl kategoricky proti slovnímu hodnocení. Máme specifické skupiny dětí, které potřebují specifický přístup, a vždycky by v rámci toho vzdělávání měla být zaručena různorodost. To znamená na výběr. Mluvím se o svojí zkušenosti, moje děti chodí do Montessori třídy. Jako učitel jsem se s tím slovním hodnocením zžíval velice těžko, ale prostě beru, že to k tomu prostě nějakým způsobem patří. A já jsem moc rád, že tady bylo to, že nevnucovat to. To je právě, o co mi běží. V těch specifických, pro ty specifické děti, ty specifické školy, je to super a má to přínos. Pokud se to ale, jak si ty alternativní směry diktátem nařizují té většině, už to ztrácí jaksi smysl a nedává to až takový význam. Ještě bych reagoval na to předchozí, jakým způsobem, že úplně nezatracovat, já bych třeba si dokázal představit třeba u jednotlivých předmětů, třeba u té fyziky a tak dál, aby bylo třeba jakoby pod známky, že třeba z té fyziky, a já bych měl hodnotil tou známkou čtyři různé oblasti. Samostatná práce, jak pracuje samostatně, jak dokáže zpracovat informace, zase nějakou jakoby známku. To znamená, tomuhle já se jako nějak nebráním. Já se skutečně bráním tomu diktátorskému nasazení prostě celou republiky a pro všechny to mi jako vadí. Já ještě předám slovo kolegyni. Tak já už jenom tady chci zdůraznit, že pan kolega hovoří z pozice právě Waldorfské školy, a jak jsem zmiňovala, tak to patří slovní hodnocení a tato forma právě do ucelených systémů vzdělávacích, a natlačit to do něčeho, co funguje opravdu velmi dlouho docela dobře i přes známky, je prostě na sílu. No. Takže to se s tím ztotožňuji. Já bych dodal jenom jednu větu, aby také nevznikl dojem, že tam, kde jsou známky na vysvědčení, tak se rodič nebo žák nedozví, že je dobrý v pokusech, že je dobrý v úsudku nebo že je dobrý v samostatné práci. Za prvé, rodiče se to dozvědí, pokud chodí na třídní schůzky, a tak učitelé jsou většinou normální lidé, co s nima takto promluví o těchto věcech, co se nevejdou do známé. A stejně tak dobrý učitel takto samostatně individuálně mluví se žáky, s každým žákem. Já teda aspoň ve své praxi jsem to tak dělal a jako žák jsem to tak zažil. Takže abychom v té diskusi nezapomněli, že když řekneme jako buď jedno nebo druhé, takže tam, kde je známkování na vysvědčení, se tyto věci slovně nedozvíme. Děkuji. Takže Jano, jo, máš mikrofon, dobrý. Dobré odpoledne. Já bych se ráda zeptala pana Kettnera, nebo takhle, já s váma souhlasím téměř 90%, co jste říkal, ale mám jednu takovou připomínku. Já jsem sama ještě produkt toho osmiletého základkového školství a moje děti už prošly těma devítkama a vším tady tím a maturují vlastně dneska v 19 a tak. Takže já bych jako spíš se vrátila k tomu, aby ten devátý ročník byl zase zrušen. Mně by tady toto opravdu nevadilo. A naopak, aby ta desetiletá docházka, aby ty dva roky, aby ty děti získaly nějakou odbornost. Jo. To bylo vlastně za toho socialismu, bylo spousta věcí špatně, ale zrovna tenhle ten koncept mi jako úplně špatně nepřichází.
Tak jenom jestli k tomu máte něco nebo nemáte. Jako mně opravdu přijde, že dneska ty děti vycházejí, když jsou na střední škole, tak vycházejí maturitou ve 20, jo? Že to je prostě strašně pozdě. To už jako, jak je udržíte, aby chodili do školy od rána a byli tam. Jo? Je strašný procento záškoláctví na těch středních školách, kde už ty rodiče vlastně nemají nad nima žádnou kompetenci, ale oni ještě furt nemají maturitu. Tak je, jako to je taková připomínka jenom k tomu, že tohle to vidím trošku jinak. Děkuju. Ohledně vlastně návratu k té osmičce, jestli se nepletu, tak taková jedna z těch základních myšlenek byla i to, že děti získají rok navíc, aby si mohli, protože jsou to samozřejmě malí jelítka, nevědí sami, co se sebou na to, jako co by vlastně chtěli jakoby v životě dělat, takže získají ten rok. A myslím si, že ty dnešní děti jsou na to možná ještě hůř, než jsme byli my. Já jsem taky produkt osmileté základní školy. Takže si nejsem úplně jistý, jestli by to těm dětem pomohlo. To, že oni vycházejí se těch 18, 19, mluví se o tom, že se zruší devítka a budou dva roky na té střední škole. Stejně jsme jako ta desetiletá, to jsou dva roky na té střední škole. A jak vy říkáte, že nějakou jakoby odbornost, to by ale znamenalo taková ta myšlenka, co třeba teď zazněla i od pana ministra Beka, že by třeba bakalář byl roční. Jo, že prostě za rok získáte vysokoškolský titul. Já si to jako nějak úplně nedokážu představit, jak by, jako když ty děti budou mít povinně dva roky na té střední, že by jim to zajistilo nějakou odbornost. Pokud by se nejednalo čistě o jako učiliště třeba zedník. Jo, ale na rovinu na tyhle ty obory prakticky nikdo nechodí, protože v té společnosti je to nastavené tak, že prostě co má na sobě montérky je fuj a prostě jediný intelektuál je prostě ten, co má kravatu a kvádro a tak dál. A na to bychom se měli jako zaměřit, vysvětlovat, že prostě vždycky, když jsem dětí měl občanskou výchovu, tak jsem vždycky vysvětloval, že taková ta povýšenost jedné skupiny obyvatel na druhou, jo, že prostě ty dělníci se koukají z vrchu na ty vysokoškoláky, protože my vytváříme ty hodnoty. Vysokoškoláci zase, ježišmarja, jsou nevzdělaní ani a mně to přijde strašně směšné, to je jako když se hádají srdce s plícemi, kdo je v těle důležitější. Jeden bez druhého být prostě nemohou. Jo? To znamená, že já bych se spíš zaměřil zase tímhletím stylem, ale bohužel tomu tak není. A když se jako i na tom školském výboře bavíme se v těch odborných skupinách na půdě parlamentu, tak já tam tuhletu tendenci jako nevidím. Tam je obrovský tlak pořád na to, takové nic neříkající všeobecné vzdělávání. Co si pod tím mám představit? To je to, jak už tady padlo od kolegyně, to je jako od čeho trochu, ale ve výsledku pořádně vlastně vůbec nic. Otázka, jestli to je dobře, není to dobře. Já si třeba dokážu představit jako snažší propustnost třeba středních škol a učilišť. Jo? To znamená ale podobného zaměření. Dítě přijde na střední školu s maturitou, úplně to nedává a pod tou střední školou je prostě učiliště s podobným technickým zaměřením a naprosto bez problémů to dítě z té střední školy s maturitou přejde na to učiliště v rámci jednoho města, v rámci vlastně jedné organizace a dává to nějaký smysl. A ta propustnost je i opačná, že pokud na tom učilišti nějaké to dítě opravdu jakoby exceluje, není problém jako po to přejít. Já tady není, že bych si teď vymyslel, já mluvím z osobní zkušenosti, u nás třeba takhle funguje v Ústí střední průmyslová škola, kde oni právě takhle to učiliště mají. Tam to dává jakoby smysl. Takže tam bych se spíš jakoby zaměřil, když se ty děti hledají, tak v tomhle tom směru jim dát možnost. Jo, prostě si vybrat jakoby směr. Ale to zrušení úplně deváté třídy, opravdu úplně marně hledám ten, jakoby ten přínos. Pokud mě někdo argumentačně přesvědčí, budu ho propagovat samozřejmě. Zatím se to ještě nikomu nepovedlo. Chcete reagovat taky? Já bych s dovolením, já tady s Janou teda nesouhlasím vůbec. Já bych neviděl žádný problém v tom, to zredukovat na osmiletku a hlavní argument bych viděl v tom, že pokud máme deváté třídy a teď ještě tu podivnou módu zbytečných odkladů školní docházky na sedmý rok, tak výsledkem je, že před maturitou se na středních školách
taháme, když to řeknu tak ošklivě, s jedním až s dvěma ročníky plnoletých studentů. To je obrovský problém, jo? Protože v dnešní době, kdy právníci a jaksi právní aktivismus zasahuje do všeho, tak s plnoletými studenty neuděláte nic. Oni si dělají legraci prostě z omlouvání absencí, oni nechtějí na školní akce, které se platí. Prostě je to obrovský problém. Na střední škole nemají být plnoletí studenti a tomu by osmiletka hodně pomohla, protože by drtivá většina prostě maturovala v 18. Jo? Tak to je takový můj argument pro osmiletku. Takhle to říkala, jo? Tak to souhlasím. Ale... Ale nesouhlasím s tím přesahem, jo? S tím přesahem povinný školní docházky někam za hranice základní školy. Podle mě povinná školní docházka... Povinná školní docházka je něco, co stát vynucuje, z toho něco plyne a má to být přesně ohraničeno. Tohle stát po vás chce, tím pádem by také z toho plynulo, že logicky ta základní škola nemá být diferencovaná podle nějakých ŠVP, RVP, prostě jednotné osnovy. Není možné, aby po vás stát něco chtěl, vy jste se přestěhovali a zjistili jste, že nebudete mít v sedmičce pro dítě fyziku, protože tam už to měli v šestce. To je ne špatně, to je skoro málem zločin. Jo, znám takové případy z ministerstva školství, že prostě základku opustili děti, které nikdy nepotkali Pythagorovou větu, protože se holt přestěhovali jako ze špatného města do jiného. A tam byla v šestce a tam byla v sedmičce a prostě to dopadlo. To prostě nemá být zvlášť, pokud stát říká, vy všichni musíte absolvovat základní vzdělávání. Jo, to je i jako skoro bych řekl právní problém. Takže tady já bych prostě viděl, že základní škola má přesně pokrýt povinnou školní docházku a pak už je to rozhodnutí, do kterého vstupuje ten soukromý zájem a soukromé rozhodnutí. Dobrý den. Ještě někdo, kdo... Jo, pardon, už máte někdo. Dobrý den, já nejsem pedagog. Jsem ajťák, takže trošku vždycky mě zamrzí, když někdo... Říká, že ta digitalizace je to správný ořechový, ale chápu to. Nicméně moje dotazy zní ve smyslu toho, že když jsem si tohle přečet a nějakým způsobem jsem poslouchal přednášky, tak mi jako připadá, že jedna věc je vlastně jako mít v budoucnosti kvalitní lidi, kteří dokážou tuhle republiku nějakým způsobem posunout dál dopředu. Jestliže budoucnost, a dneska, ať se podíváme na kterýkoliv obor lidské činnosti, ať jsou to doktoři, ať je to cokoliv, tak je spojená s jistým způsobem, teda s výpočetní technikou, tak je potřeba v tom vzdělávání připravovat lidi, kteří vlastně jakoby tohle budou umět. To je jako, bez toho to nepůjde. Nemůžeme si představit, že když budeme mít lidi, kteří budou, já nevím, vzdělání jako jinýho, takže nám ten průmysl jako půjde dopředu. Jo? A to, že ty lidi chybí, je sice problém, bych řekl, nějaký křivky populační, která jako padá dolů, ale jako stejně budeme potřebovat. Jo? A ta druhá věc jakoby z pohledu toho známkování nebo hodnocení, já si osobně myslím, že to, co chybí a to, co je potřeba nastartovat, je soutěž. Jo? Jako obyčejná soutěž, protože to je to, co žene ty asijské země, o kterých se bavili, jako dopředu. Jo, prostě a bohužel, pokud tady jsem četl ten materiál, tak ten spíš tu soutěž potlačuje. Jo, a to je teda jako zásadní problém. A je úplně jako na závěr, všichni jsme ve věku, kdy vlastně už jsme takový ty podle... Nevím, kdo to přesně řekl, ale takový ty mudrci, že prostě už jsme v tom věku, že bychom měli jako být velební kmeti, tak jako kdo to nechal dojít do týhletý, do tohle stavu? Jak se to stalo vlastně, že tady chodí nějaké organizace, které si usurpují vlastně právo tohleto dělat? Jako kdo, jako my? Děkuju. Můžu už odpovídat, nebo ještě chcete něco říct? Já už
Tamhle v pánvi. Jo? Tak k tomu, k té soutěži. O soutěži je potřeba vždycky vyvažovat asi ten princip soutěživosti a kooperace, obojí. A dávám k nabídce myšlenku, že je lepší tak v souladu vlastně s těmi, já nevím, dobrými pedagogy, kteří mi tohle vypráví dlouhodobě, nejdřív srovnat trochu úroveň třídy, začínat od toho posledního, první stupeň mluvím, jo, nemluvím teď o druhém stupni, je to docela rozdíl. Ale dávat možnost soutěžit těm, kteří mezi sebou soutěžit taky můžou, protože jsou si trošku rovnější v nějakým kognitivním třeba předpokladu. Ono, když dáte soutěž plošně do třídy, tak vám tam začnou se vyjevovat, já nevím, žáci, 8-10 žáků, kteří budou pořád poslední, jo? A bude to demotivovat. Ti, kteří jsou pořád první, ty to bude motivovat. Neříkám to zase, jo? Každý jedinec je jiný, někoho to nastartuje, někoho ale ne. Takže ten dobrý pedagog to dělá opravdu kvalitně a ví, jak na to, aby v té dané skupině fungovala i soutěž, i kooperace. Je to nabídka myšlenky. Ale ještě jsem se chtěla vyjádřit tady, to jsem zapomněla, co jste to vlastně chtěl. IT, ano, digitalizace, děkuju. K digitalizaci asi zásadní myšlenka, nebudu dlouhá, je nejdřív prosím vyformujme mozek toho člověka, aby přemýšlel a dokázal rozpoznat kvality a přínosy toho, co nám digitalizace přináší. A samozřejmě v průběhu toho je potřeba učit je teda i s tím pracovat tak dále, ale třeba umělou inteligenci prosím později. A je to postaveno i na neurovědeckém výzkumu. Mohu doplnit materiály případně. Já vám odpovím. Zaprvé, sice nejste pedagog, ale přesně jste uhodil hřebíček na hlavičku. Jo? To znamená, že to úplně odstraní soutěže. Jo? Musí to být vyvážený, ale prostě jste přesně trefil, když jste si to přečetl, zdravý selský rozum, kterého je čím dál méně, prostě ta soutěž tam prostě úplně je vynechána. Co se týká té digitalizace, já jsem taky učil informatiku. Jo, to znamená, já nijak nespochybnuju důležitost informatiky, obzvlášť v tomhle světě, ale mě šlo jako o digitalizaci za každou cenu, úplně do všech předmětů. Já už jenom čekám, kde ta digitalizace bude i v tělocviku. Jo, že budou programovat robota, který za ně bude hrát ten fotbal a oni, když se rozeběhnou, tak udělají dva kroky a zlomí si nohu, že zakopnou o tu vlastní, jako. Jo? Takže o to mi šlo, jo? Ta digitalizace za každou cenu. A co se týká té připravenosti, tady je jeden obrovský problém, že ono se prosadila informatika už hluboko do prvního stupně a už na tom prvním stupni programování. To, já než jsem měl to štěstí, vlastně jsem utekl do parlamentu předtím, než jsem to musel jakoby začít učit. A mně tohle přijde, když máte studenta z oboru informatiky, on vyleze ze školy a do školy prakticky nedorazí, protože v současné době je to zlatý důl. To znamená, my nemáme profesionály, vystudované profesionály, nemáme jak je tam udržet, aby těm dětem předávali maximum, co můžou už na té základní škole. A dal bych to spíš právě první stupeň úplně ne, tam ty děti skutečně by si třeba i hravou formou měly se naučit ty základy, na druhém stupni už rozhodně ano, a za dohledem profesionálů, kteří skutečně tam dají těm dětem maximum, což se v současnosti neděje. V informatiku na té základní škole učí každý, kdo umí zapnout počítač, když to tak jako přeženu trošku. Tak já už k této věci neřeknu nic, protože myslím, že tady odborník na informatiku řekl úplně všechno a předřečnice, ale neodpustím si poslední takovou poznámku nakonec jako profesí dějepisec. Když tady Michal před nějakou dobou řekl, že se uvažuje o zrušení chronologie v dějepisu. Já jsem o tom nedávno mluvil s profesorem Čornejem, kterého nemusím asi představovat. A ten řekl jednoduchou věc. To je konec srozumitelné historie. Protože nejdřív se člověk musí narodit, pak teprve může něco vykonat a teprve až potom může umřít. A jestli tohle promícháme, tak tomu nikdo nebude rozumět. Já děkuji. Já jsem ten zlý moderátor, takže já vím, že vy držíte v ruce mikrofon, už se nadechujete, ale
Já to budu muset ukončit. Je mi to líto. Každopádně jsme tu až do večera a bude příležitost položit dotaz, když tak o přestávkách a na chodbě a podobně, ale je skutečně 16:45, je to doba vymezená na 15-minutovou přestávku, takže vás srdečně zvu na zatím jenom vodu, kávu, čaj, nevím, co tam nahoře všechno je, a budu se těšit, za 15 minut budeme pokračovat, tak mi ještě jednou dovolte jenom poděkovat vám za vaše skvělé příspěvky, vám všem za zajímavou diskuzi, tak prosím potlesk. Tak. Hodné děti, tak. A za čtvrt hodiny navážeme druhým panelem. Jo, tak si prežečku, máš druháka a spolu vkazujem na to, když jsi liber. Jo,